Mám pro vás 5 tipů, jak předem snížit šanci, že váš pronájem skončí špatně. Tip číslo 1. Pokud někdo u vás chce bydlet, zkontrolujte si, jestli nemá exekuce nebo insolvence. A insolvence zkontrolujete zadarmo, za kontrolu exekucí zaplatíte pár desítek korun, který vám ale na konci příběhu můžou ušetřit desítky tisíc. Tip číslo 2. Pokud zájemce o byt hrozně spěchá, chce se stěhovat hned nebo zítra, často je to o tom, že ho pronásleduje nějaký problém a možná ten problém je to, že někde předtím neplatil a najednou se musí strašně rychle vystěhovat. A tip číslo 3. Pokud ten člověk nemá na kauci nebo na platbu provize, a velmi často to znamená, že ekonomicky na tom není úplně nejlíp a hrozí, že v okamžiku, kdy nějaké další problémy nastanou, tak už vám prostě ten nájem nezaplatí a možná se to pak bude řetězit a bude z toho nějaký větší problém. Číslo 4. Pokud vám odmítá říkat, kde předtím bydlel nebo dát kontakt na bývalého pronajímatele, možná ten pronájem minule taky nekončil úplně nejlíp a tak tomuhle člověku bych se já vyhnul. A tip číslo 5. Pokud chystáte nájemní smlouvu a zjistíte, že člověk, který u vás v bytě chce bydlet, má bydliště na radnici, většinou to znamená, že ho opět pronásledují nějaké historické problémy. Všem těmhle typům lidí velmi doporučuji se vyhnout, protože obvykle to sebou nepřináší to, po čem toužíte, a to je spokojený nájemník a včas a dobře zaplacené nájemné.